svítačky jako světla by mohlo stačit. Takže světlo ještě je. V případě, kdyby moje Ivanka chtěla skončit někde v hospodě, tak já jim... Jak já? Cože? Jak já? No ty vždycky, co já? Já abstinent, jo. Jo, ty chytnu spodkem, jo. To klouže. To je popršený. To je parádička, že? Jak tady nikdo není. Tak, ahoj. Ahoj. Zdravíme. Dneska pro nás, když budeme počítat, je příjezdový den, tak třetí. A od rána, jako nevím, jak to veme, ta kamera vždycky to ukáže, když jsem to viděl zatím, že to je jak to. Ale teď už se to opravdu, tamhle už je vidět modro, že už se to trhá, ale od rána prší. A to jsou teďkom 4 hodiny, že? Mm. Takže my jsme to využili na běh, na chůzi, na saunu, na cvičení, fitko. Byli jsme ve fitku. Kde jsme ještě byli? V sauně. A teď teda jedeme, jsme tady u moře krásně. To je ten pohled, jak jsem dával, že jo? Jak nikde nikdo. Jenom to krásně ticho a pak sem najedou ty milionáři z Čech. A už to tady lítá, tyjo. No, zítra už to má být dobrý, takže zítra samozřejmě kolo. Dneska ve vodě jezdí fakt, to už mě nikdo nedonutí. Měli jsme to štěstí, že, nebo štěstí, no. Když jsme byli ve fitku, tak tam byli, že, mladěši, eliťáci, co jeli včera ten závod, tak jsme viděli jejich cvičení, jako to se mě strašně líbilo. S trenérem, jo, přímo s kondičním trenérem, který je vedl, jak mají cvičit, já nevím, třísla, prostě protahovačky, jogu, prostě ne, jo. Musím říct, že je prostě ani jeden kluk, to jsou tam Holanděni, Němci, Angláni, ani jeden kluk, dá se říct, tam nebyl, aniž by neměl roller svůj vlastní. Všichni válcujou, víte, co je roller, že jo? Na válení svalu. Všichni válcujou nohy po cvičení, mezi tím, že? Uh-huh. Pořád protahovačka. Hlavní protahovačka. Furt dělali stretching, jako jo. Jako, a mladí kluci, jo, to jsou, že? To je 18, až já nevím, kolik jich je, 23, víc tam nejsou. Takže to jenom takhle. My teď jedeme do města, ukážeme vám poreč, jako třeba v centru. Ono mírně poprchává. Ale tak jenom, ať toho nějak využijem, no. Takže jdem na to. Jo, ještě jsem zapomněl, že my jedeme na koloběžkách, ne? Mm-hmm. Jo, máme tady naše stroje, jo. Děláme reklamu. Koloběžky Kostka od nás z Jeseníku. Jo, jsme si tenkrát koupili a jsme rádi, že takhle využíváme na tu turistiku a jsou parádní, jako. Mm-hmm. Jo, já už jsem na nich málem teď hodil teda držku, protože to na těch kamenech klouže. Ale dobré. Ivanko, chceš něco říct jen tak třeba? Zatím ne. Pozdravit maminku, tchýni moji, kterou zdravíme. Ahoj. Ahoj. Ještě někoho chceš pozdravit nebo tak? Kdo se dívá? Jedem. Děcka ze školy, ne? Jo, čau děcka. Těšíte se na paní učitelku? Ona se na vás těší, říkala, že se těší jo. Do školy. Jo. Tak jedem, tak zatím ahoj. Já už jsem to říkal nějakým včera, myslím, že oni tady ještě ty týmy zůstávají, protože oni jedou, co i vyjedou v sobotu ten... Istriatrofy. Jak? Istriatrofy. To je někde dole, kolem rovině. Zase, ale to je tady kousíček. A to my už tady nebudeme zase, no. Takže oni tady fakt jako toho najíždí hodně, oni začali tím Umagem, pak měli Poreč tropy, to bylo teď. A to pak bylo mi tu Istriu, no. Zlatý dopravní prostředek koloběžky, v případě nouze. Nebolí jiný pohyb, že? Nádhera tady. Úplně vidím, jak tady v létě jedeš a tady jsou ty kocoři vyvalení na těch šutrech. Ivanka mezi něma, že? Já říkám, že úplně vidím, že když tady jedeš v létě, jak tady jsou ty kocoři vyvalení na těch šutrech. A ty mezi něma? Tak jeden den maximálně. Přečetl jeden komentář teď odpoledne od jednoho našeho sledujícího, že už chápe, že když je tady takovej klid, že
proč jsou Chorvati nasraní z turistů, já bych si dovolil nesouhlasit. Protože když to tady tak sledujeme za ty roky, tak si myslím, nebo je z toho cítit, co jsme se bavili s personálem v hospodách a tak, že oni se sakra na ty turisty třepou, jako. Oni na ně čekají, jak slepice na sopel, tyjo. Protože ono tady té obživy asi moc jiné okolo nebude. Tady je hroznový víno, olivy, olivový olej. Nevím, co jako ještě to zemědělství nebo tak, ale co ostatní se tady děje za biznis. Tady v tom přímoří. To nemám představu, ale odhaduju, že většina bude založená na, řekl, klidně bych si troufal říct 90%, že to tady čeká jenom na to. Teď tady v tomto čase, ten březen, nevím, jak to je na podzim, ale to můžu říct, že jsou tady ceny lidové. Nebo lidové, normální. Aha. Takový, dokonce bych to srovnal i s tou taložkou, takový, dobrý, já to tak jsem se díval, bych to tak srovnal možná jako tady přejíždíme na tu druhou část té Poreče, nebo druhou část, no prostě do toho zlomu. To je takový otevřenější tady, že? Jak vidět to moře, krásný, čekej. Je to nádhera. V místní slepice. Racek chichotavý. My to schválně objíždíme teď po tom pobřeží. Celý to vlastně, protože takhle celý to už je to náměstí, že? Nebo náměstí to město. Historická část, jo? Uh-huh. Tak jo. No. Tady je to zavřený, hele, Igi. Tak asi je nahoru. Ale ne, je to otevřený, je to asi pro auta jenom, že tam neprojede nebo co. Protože i loni, co jsme tady byli v tomto čase, jak jsem říkal, my sem jezdíme podle Ivančiných prázdnin, nebo když mají děcka prázdniny, jarňáky, tak se tomu přizpůsobuju, aby si odfrkla, tak oni tak tady jeli na plný obrátky, taky ta sezóna, že? Všechno budovali, prostě ne, natírali, upravovali. A v sauně si z nás dělali srandu, že? Já, milionáři z Čech přijeli. Ale to znám to počasí, i když teď prší, tak jako to, ale je teplo, jako fakt je teplo. Tak jako nám to, tady je páska, ty brďo. Nevím. Tak protože se tady asi pracuje. Co jsem chtěl říct, že loni bylo chladno, ale pak už bylo tepleji v půlce, ale co jsem to chtěl říct, jo, jak nám ten Borec, my jsme tady byli o týden teďkom vlastně ještě v únoru, že? Přelom únor, březen. A tam na Jone Borec říkal v sauně, že ve Splitu napadl metr sněhu. Takže jako ono to tady asi mají takový. Nahoru, dolů taky, na tom severu, i když Split už je dole, teda. To je zajímavé, jak oni tě napodobujou, Ivi. Dívej po tom autě, ty jo. Ale jsou krásní, já nevím, jak k ním nechci blíž, abych je nevyplašil. Ale mně se ty ptáci strašně líbí. Hele. Nazdar. Pešáku. No. Doufám, že to posereš tu. Že jsme tady chtěli koupit ten olivák loni. No a ten obchod je tam vzadu. A všechno bylo zavřený. No. Až nám Borec poradil někde fíčku, že si máme kam si zajet. Bacha, kouže to, ale fakt jak prase, tyvo, to je let. Tady jsme jeli ten večer, první večer na to jídlo. Co člověk kupuje, když přijede do Chorvatska, tak třeba voda, jo. 50 centů, tyjo. Nevím, kolik stojí Jana. Tady běžná nějaká, tady mají dokonce za 90 centů, za euro. Ty brďo, 1,5 litrovky. No. Ta Jana stojí, tady ta velká stojí, to jsou, kolik to je obsah, 5 litrů stojí 2 eura. Juicy, euro 50. Kola,
Kolik stojí kola, jen tak pro zajímavost. Euro 69. Kozel. Kolik stojí pivo, kozel? 1,35. Kozel. V plechu mají Plzeň? Musí ho mít Plzeň. Kolik tam je? Euro 45. Euro 45 stojí Plzeň, hoši. Jaký pomeranče, jenom tak, když přijde hladovka, aby jsme nežrali žádný hovoz. Kolik stojí pomeranče, tak ze zajímavosti? Dvě euro. Dvě euro? Naranča je chorvatský. To jako levný není, ty jo. Naranča. Španělský je narancha. Naranča jsou pomeranče, jo? Aha. Uh-huh. Kolik stojí banány, vy? Banány stojí 1,69. Tady mají másla, ty jo, já nemůžu najít máslo, vy. Myslíš, že toto je, co to je? To je máslo. Jo? Máslo, to jsou másla, ty jo, 4 Ečka jako. 4, počkej, toto je máslo. Tohle to, no. Co budem dělat? To je celkem dost, že? No. To mají drahý jak čert, váš přátelé. 4 eura. 4 eura mají tady nějaký máslo za euro 72, hele, mrkni na to. A tady za... Euro 19, tohle by nám... To nám úplně stačí, neber to totiž. Tak jsme nakonec vyštrachali máslo za euro 72. Mm-hmm. Oni tady mají za 4, to je to nejdražší. A pak mají margarin, ten stojí 90 centů. Loni tady bavili v jedné hospodě, tady byl majitel Slovák. A žije tady už v Chorvatsku dlouho, má tady restauraci. Tak nám říkal, že pro většinu Chorvatu přechod z kuny na euro, že je v podstatě, že to všichni vzali jako měnu. Že se všechno brutálně pro ně zdražilo a že jako moc nadšení z toho nejsou. No, nevím, utekl rok, nevím, jak to je, ale dá se tady koupit něco levně a něco teda je brutálně drahý. Porečí na nějakým náměstí, když včas se chce jít podívat k nějakému obchodu. Ona ta Poreč je taková roztahaná v celku doprava, doleva, sever, jich. Ale to už spíš bych nechal na kole to projet, že? Uděláme tady kolem toho asi i takový kroužek, tady je to nějaký jednosměrný, se dívám, tady, vidíš, tady je kruháč, ty jo. Jestliže děcka říká, že něco klouže, tak ono to je normálně jak ledová plocha, ty jo. To neže jako, to nezastavíš prostě. To je neskutečná dlažba, ty jo. Tady bych nechtěl jet na silničce jako do toho vletět nějak a zatáčet. No, takže my jsme vám takhle chtěli ukázat, ty koloběžky jsou takhle jako alternativa k nějakému pohybu úplně skvělý. Kde, co? Co? Tady na levé straně byl jako, ale já vím, že bylo minule taky zavřeno. Oliváče, jo? No, to je zavřeno, dívej se. Hmm. Oni to mají zavřený, protože minule to měli zaskládaný, kde čím, oni otvírají fakt až v té sezóně. Hmm. Oni na to tady někteří prdějí. Tady jsou ty jejich uličky. No vlastně, tady o tom vrchu se ví, že vlastně tady historie je, že vlastně Roviň a Poreč, myslím taky, celý tady ten vršek, kde to budovali Italové, že? To všechno na ten styl tady, to je vidět, no. Že? Jsme tady minule bloudili v těch uličkách. Tady odbočíš někam, nevíš kam jdeš. Ale všechno končí, že vylezeš u moře. Renault Master. To beru mobilem. Takhle, abyste viděli. To je vlastně ta druhá část. My jsme tam, takhle za tou špicí. Teď jsme to celý objeli. Tam je ten maják, nevím, jestli to je vidět. Zkusím přiblížit, jestli se mě to povede. Tady. No a my jedem tady ještě se podívat takhle, že? Mm. Nazdár. Ahoj. A jdem se podívat, jestli mají otevřeno olivový. Olivové. Většina. Zase fulička. Ještě jedna taková malá poznámka, co jsem si všiml. Jo, my jsme u té lodi, vidíš to, no, a to je ono. A tady je taky nějaká ulička, Jivi. Tam byla doprava tady, jo, to jsou, no, to je všechno tak pospojované takovýma. Co jsem to chtěl říct, že jsem si všiml, že tady je v celku dost těch
čmoudu. No, já jsem, ty jsi to viděla ráno a tak. Ty černí. Doprava, ne? Z těla jet. Já nevím, jak to kdo vnímá, ale mě to moře strašně voní. To asi tím, že je to pro nás něco jiného. Tak když přijedou k nám do Jeseníku z jihu, tak říkají, obdivujou, jak to tam máme zelený. Ivča teďkom tady, jak měla ty Španělé v té škole, tak říkala, že oni byli úplně pav z toho, kolik tam máme vody. Že tam máme všude prameny, studánky. Mně se strašně líbilo počasí. No, že byli nadšení z počasí, přitom u Jeseníku pršelo. Vítr, jo, a oni úplně wow, wow. Tady mají nějak hezky, sympaticky značený trasy, ale nikdy jsme se nedívali do ničeho, že? Nevíme vůbec, co, kam, kde, co. Takže nemůžeme k tomu nic říct. Tak jak těm cenám, nebo tak, nevíme, jestli je to moc, nebo neválo, my tady prostě nežijeme, a když tady jsme, tak týden, že? A v létě na to prdíme, fakt, jako, protože to je sebevražda, jo, tady ležet na šutru a... to ani omylem. Takže co, Ivi, kam jedem? Musíme tady tak. Tady zjistila, tak. Že mají otevřeno, hele, jak maká, jako, jo? Je. Frk, frk, frk. Domácí. Brčič. Přesně. Do 16 hodin. To mě v celku překvapuje. Takže ať zapadneš kam chceš úplně, že tady někde se dostaneme úplně mezi baráky. Tak jako mají čisto všude, že? Mm-hmm. Pak nemají ani bordel, nic prostě. Žádný odpadky nikde. Koloběžka, kostka. Skvělá záležitost. Myslím, že to bude tímto, se to zapisuje jako součást našeho vozu. Stabilní součást. Že to využiješ všude, ve městě, v každém všude. A hlavně jsme zkonstatovali, že když to někde opřeš, u nějakého obchodu nebo tak, nebo hospody, tak neseš takový stresu, jak když tam necháš naše kola, že? No. Jako, to jsme furt šmírovali nebo hlídali. A i v té Itálii. Tak, se tady díváme takhle. Tady na to prostředí toho, když jste takhle bokem od toho centra a ty šutráky, jak to tady duní, tady v těch lagunách. Je nádhera, to já mám právě rád. A nesmí být rozbouřený moře. No nic, borci, my už to máme tak nějak jako projetý, nakoupeno, to jste viděli. Jsem říkal, těm cenám nemáme co říct, jo, to jenom tak jako jsem to tam spustil, aby člověk měl, abyste třeba někdo, já nevím, no, prostě. My jsme takoví, že když jsme venku, tak samozřejmě se jako mrkneme po těch cenách, neberem vyloženě to nejdražší, ale když to potřebuješ, tak to stejně koupíš, když tady v roce jednou, jeden týden, no tak se dá celku přežít, že jo. Jako nerozhazujem, že bychom byli nějak hogo-fogo-homolka, že? To ne. To jako neděláme, to zase jako taky se díváme na korunu, ale když prostě by to máslo prostě stálo, kolik to jsou 4 ečka, no myslím si, že kdyby tam bylo jediný, tak bychom si ho asi koupili, že? No, tak co už naděláš, no? Naše stroje, že ještě jednou, jsem říkal, budou součástí našeho autáku, protože v tom centru prostě opřený o to, o klandr, a to asi nikdo nevšímá. Kola, to už je zajímavější. Jenom malá psůvka. Paní učitelka něco objevila, teď jí ujedou nohy a švácne sebou do toho moře, jako. Je tady nějaký tunel? Jo, je to tam, no. Třeba tam vypouští ho bordel z hotelu. Je to hezký, ale tady, že? Krásně čistá voda, tam kluci chytali ryby a... No nic, no a zítra dáme echo, vypadá to dobře, už je to vidět takhle, to už vidíte. Už od toho západu už to vypadá tam čistě. Tamhle už je modro, takže už se to teď na večer protrhalo, je to i v předpovědi. No, už my se rozloučíme, nebo chceš ještě něco říct? Ne. Třeba jak se tady máš, nebo... Dobře se tady mám. Odpočívá, je spokojená, že? No, ale si to zaslouží. Jsem četl v komentářích teď, jak těm učitelům tam řeší o ty peníze, že tam nějaký idiot napíše jako učitelům ani 5 korunů. Všechno, co se jim přidá, tak je pro ně moc, tak prosím vás, normálně, já vím, že to do toho nepatří, jo, ale mě to vždycky tak nazvedne, protože to vidím a sleduju, jak
mám to doma. Tak který idiot tohle to vysloví, jo, tak ať mě to přijde říct do očí, nebo ať se u nás zastaví, ať s náma stráví jeden týden. Jeden týden, ať s náma stráví, že? Jako nemyslím ve škole, po té škole, ať stráví u nás doma, jo, aby věděl, co obnáší učitelování na základní škole. Tak to jenom tak, já jsem se trošku rozvášnil. Děcka, díky za odběr, za like, za koment, od si toho vážíme, že jsme tak nějak v kontaktu. Máme tam rest, jeden z vás chtěl, aby jsme prošli nějak hotel, že by to chtěl vidět, že? Uh-huh. Pak máme druhý rest, že zjistit kola, jak je to tady s půjčováním kol. Nikde jsme nic neobjevili, ale půjdeme se zeptat na recepci. Uh-huh. Třeba nám nějak něco řeknou, třeba tady něco je, ale že by někde byla jako rent, někde nějaká půjčování. Když už tady něco bude, tak bude jenom nějaký obyč, jako takový ty... Nevíš, možná to i budou, co ty víš? Protože tady evidentně i podle toho chování těch řidičů, já si myslím, že oni na ty cyklisty ještě nejsou zvyklí. Nejsou. To je vidět, jo? Oni to nemají zarytý, oni na tebe najíždí, troubí, otravujou prostě. Docela zbysila. Není tam objíždění žádný. Takhle kdysi byli Slováci, jo? Až tenkrát Sagan, Peťo Sagan vyzval mediálně vzájemné toleranci a podobně a začalo se to spravovat. Na Slovensku už jako, že se jezdí dobře, v Polsku to stejný, jo? Takže nevím, jak oni to teda tady mají, ale i ty závody tady nemají nějakou dlouhou historii, co jsme se dívali. Jo? Takže oni možná jsou na nás nasraní, na ty cyklisty, no já nevím. No nic, to teď nebudeme řešit. My to zjistíme, postupně to tam budeme nějak to... Jak se to rozvíte, no, nebo napíšeme, nebo něco. Tak se mějte hezky, díky a zítra jdem na kolo. Čefrovna, no. A tady ti půjčí čluny, nebo lodě, nebo já nevím, nějaký plavidlo, ale kolo. Kolo jsme fakt nikde neobjevili. Díval jsem se i po tom městě někde. Jedině ještě by nás, jestli pojedeme do té, na ty oleje, tak se zeptat na Jíčku. No, no, no. Řekl čau? Tak. No.